Dámy a pánové, pojďme se společně podívat na další nové Season 3 leaky. Do hry má přijít nový Racing LT mod s exkluzivním Battle Passem, skiny, zbraně, díky moc, když zanecháš like, když tak dole odběr, jestli jsi nový pro další novinky a pojďme na to. Hned první, čím začneme, tak je Racing mod. Do hry má přijít něco podobného, jako máme například Mario Kart hru. Titan LT mod má mít vlastní Battle Pass, mělo by to přijít už příští sezónu, to znamená, asi to bude udělaný taky na stejný způsob jako normální standardní Battle Pass, akorát to bude ještě další Battle Pass, který si teda si budete muset koupit za V-Bucksy, anebo bude nějaký speciální bundle, že se budeš moct koupit i třeba za, nevím, o 200 V-Bucksů dražší oba Battle Passy, jak základní, ten, který máme teď ve hře, plus Racing Battle Pass. Měl by to být teda speciální mod, ve kterém budou ranky, měly by tam být různý závodní dráhy, budeš moct jezdit ve vzduchu, budeš moct jezdit na normální trati, ty tratě budou i nějaký nekonečný, bude strašně hodně různých druhů, tak těch map. Budou tam nějaký různý charaktery a budeš moc nějak asi nastavovat auta. Já bych ten Battle Pass viděl na ten způsob, že budeš prostě moc získávat třeba pneumatiky na vozidla v tom módu, budeš moc získávat teoreticky nějaký vozidla, třeba jako Rocket League, budeš moc získávat teoreticky nějaký další věci. Já bych to bral možná jedna ku jedný jako Rocket League, akorát to budou prostě závody ve Fortniteu, takže má přijít Racing LT mod asi už další sezónu. Wow, tak na to jsem zvědavej. Upřímně nevím, jestli to nebe náhodou trošku blbý, protože co si budeme, když jsme teď naposledy hráli třeba rank mod, tak je občas problém, aby ti to vyhledalo hru, jo, že na hru možná se vám to taky stává, že třeba na hru čekáte i půl hodiny, možná i víc, takže aby tohle nebyl trochu problém, ale určitě se na tady to těším, jak bude víc informací, tak vám o tom dám vědět. Včera jsem točil videjko o novém leaknutém Battle Passu, dneska máme upgrade, dneska máme další verzi tohohle obrázku a tentokrát tam vidíme už všechny postavy. Včera ještě nebylo potvrzeno, jestli ten Meowslz to doopravdy je a teď už můžete vidět, že někdo mi psal do komentáře, že by to mohl být ten tygr, ale jak vidíte teda letní Meowslz bude v Battle Passu, plus tam máme i pohled na ten pravý ženský skin a můžeme tam vidět právě raptory, nevím jestli jsou stejný nebo nový, ale budeme je moc řídit. Ale zajímavý tam je to, že se včera potvrdilo, že Optimus Prime nebude zaprvé secret skin a neměl by být ani level 100, měl by být někde na začátku z toho důvodu, že vychází film. Ale může se to změnit, ale zaprvé není secret skin. Secret skin má být originální skin od Fortniteu, takže to nemá být spolupráce, takže je možný, že v tomhletom Battle Passu bude pouze jedna spolupráce a to bude právě Optimus Prime. A jak jste si mohli z toho screenu všimnout, tak napravo máme katakomby, jeskyně a právě tady to by souviselo s příběhem, takže to vypadá, že by příběhový skin něco jako byla Cube Queen. A máme líknutý takovýhle skin, má dva styly a právě můžete vidět na hrudi podobný vstup, jako je právě do té jeskyně. Takže tohle vypadá, že by příběhový skin a je zároveň i secret skin, takže to bude super. Za mě radši bych taky bral třeba, že by secret skiny byly pravidelně příběhové skiny a navazovalo by to nějak třeba s challengema a mělo by to být zaprvé i členka Last Reality, takže na tady to se těším a myslím si, že právě na konci Season 3 se oficiálně vrátí celá Last Reality, to znamená Cube Queen, kdo tam ještě byl Herald, takže to bude zajímavý, ale ještě mám ještě kliknutý jeden takovejhle skin, který by tam taky teoreticky mohl být, ale spíš bych to viděl na ten první. Jo, potom ten druhý teoreticky může být v Season 4 Battle Passu, nebo i možná v Season 3 Battle Passu, a nebo bude třeba v shopu. Mimochodem teď většinou každý den streamem tady na YouTube, budu rád, když dorazíte, hrajeme customky s váma, někdy squady, budeme rozdávat Battle Passy, možná nějaký ještě kody mám na nějaký komiksy, takže díky moc, když dorazíte, když tak si zapněte zvoneček, jak jsem říkal, streamy jsou skoro každý den. A právě 9.6. budeme tady streamat od rána, už tady na YouTube, dáme speciální subbutton, začneme nějak hned ráno, jak před trailerem, budeme si ukazovat líky a pak pojedeme prostě třeba celý víkend, uvidíme, jak se to prodlouží, proto budu rád, když dorazíte. Ještě když se vracím právě k tomu screenu, který se líknul, tak je tam samozřejmě Optimus Prime, ale máme tam to pozadí, je to ta džungle typu, že by někde tady uprostřed a ještě se řešila právě poušť, že by měla být, takže to bych taky potom někde možná tady vlevo na levé části mapy bych očekával, že by ta poušť mohla být, ale zatím to na mě působí dobře, napište mi klidně schválně do komentáře, co si zatím o tom myslíte, myslím si, že by to mohla být možná lepší season jak Taita, záleží jak budou často vycházet updaty, jaká tam bude pauza v létě a jestli bude náhodou v létě nějaký ten koncert.
Máme taky nový leaky, jaký zbraně přijdou do hry. A teď poslouchejte. Za prvé se navrátí helikoptéry, ale budou předělaný. Nově ty helikoptéry budou moc střílet dva náboje, nebo prostě budou moc střílet po 2 sekundách. Do těla budou dávat 35 damage hráčům a 450 damage do staveb. Já si myslím, že to je dobrý nápad dát helikoptérám možnost prostě střelbu, protože co si budeme, ty helikoptéry byly užitečné tak akorát na movement, takže asi začátkem sezóny budou zpátky helikoptéry. Dále by měla být právě nová lever pistolka, která je líknutá právě z toho loading screenu. Zatím se neví, kolik bude dávat, ale když slyším lever pistolku, tak asi víte, že už jsme měli lever shotgunu ve hře. Takže jo, lever pistolka. Dále máme dostat právě epickou a legendární, když tak boltku, thermal boltku. Takže tu jsme taky nějak ve hře měli, myslím, že několik verzí, takže nová thermal boltka by měla taky přijít příští sezonu, to asi znamená, že heavy sniperka možná půjde pryč, očekával bych taky, že kombatka půjde pryč, protože když se dostávám dál, mají nám vrátit právě jednu shotgunu. Jako kdyby hrál zero buildy, počkej, já hraju zero buildy, aha, já myslím, že hraju buildy, jsem si toho tak uvědomil. A vrátím se k tomu, mají nám vrátit právě drum shotgunu, měla by být i mýtická varianta, což bude mít nějaký boss. Takže uvidíme. Taky by se měla vrátit do hry právě lever action shotguna a měla by se ještě vrátit infantry rifle. Tam myslím, že byla zpátky minulou season, na konci vrátili, takže to by se mělo snad asi vrátit hned od začátku sezóny, takže zatím to nevypadá, že by třeba měli vrátit Skara, nebo jestli by měli vrátit pumpu. Ještě jsem úplně málem zapomněl na jeden battle pass skin, ten hlavní, který je ve prostřed. A je možný, že to bude tenhle ten skin, který můžeš vidět vedle mě. Má tam právě podobnou ruku, má tam podobné i vlasy, to znamená, že by měl být stylu, takže je možný, že tohle teda bude tier 1 skin s více stylama. Optimus Prime bude něco jako byl Doom z minulý sezóny. A ještě jsem zapomněl právě na ten kinetic boomerang, mělo by to fungovat na styl, že hodíš, dá to damage, budeš asi se moc rychleji pohybovat a pak se ti to vrátí ten boomerang. Bude to mít třeba například nějaký určitý čas na přebití, něco jako kladivo, jo. Znáte to z minulý seasony. Taky máme leaky ohledně prvním teaseru, který by měl Fortnite dát asi už 5.6. Protože marketing by měl začít co nejdřív na novou season, protože vždycky tak nahypíte nové hráče, aby třeba zapli Fortnite, koupili se nový Battle Pass. Když tam bude i ten Transformer Optimus Prime. A první teaser by teda měl být 5.6. Měl by být 2 nebo 3. A nová season začne, že jo, hned 9.6. ráno, takže 2-3 teasery, měly by tam dát asi typu lokace, battle pass skiny, něco podobné jako bylo pár season zpátky. Jo, vždycky to hype, uvidíme, jestli bylo nějaký i teasery IRL, nějaký plagáty. Myslím, že bylo něco i právě, teď někde to je v New Yorku. Na té budově to bylo, takže uvidíme, jak to Fortnite bude hypit tuhle novou season. Sledujte to, normálně tam jsem já, vidíte to NPCčko? To je archetype. To jsou já! Ty blázne. Ne, ten byl najetej, tyhle 14 kilů. Kámo, já jsem dobrý lobby, ale GG, řekli jsme si všechny novinky, sledujte to, to jsou já! To je poprvé, co dali archetypa. Myslím, že jako NPCčko v této sezóně nikdy zatím nebyl, takže třeba ho potkáte, vím, že lidi, že jste mi poslali fotku na Instagram, když tak když mi hodíte follow na Instagram, jestli mě tam nesledujete. A jo, budu vás informovat o dalších novinkách a my se uvidíme právě u toho dalšího videa. Zatím ahoj, borci.